To je právě samovýroba, právě šamanem stanovali. Jo, jo. Já bych vás chtěl přivítat na dnešní velký události, která se tady uskutečnila v rámci křestu nového časopisu Pyžma a také výstavy Sráče sama, kterou vlastně vidíte tady součást jako prostoru. A předám tím slovo. Moc děkuju, jako, že jste tady a díky. Tak ta výstava je vlastně postavená na třech věcech. Na Samovo posledních kresbách, na videu, který vzniklo konkrétně pro tuhle výstavu a na Pyžmu, který Sam vlastně vydává třetím rokem. Ty kresby vznikly částečně, vychází částečně z maleb, který ona dělala dřív, kde se objevovaly šablonou zjednodušené tvary konkrétních předmětů, postav anebo nějakých scén, kdy vlastně to odkazovalo k paměti, kdy se vám vlastně promítne ten tvar na sítnici a zapisuje se a ukládá v té paměti. A částečně také vycházely z myšlenkového automatismu, který vlastně Sam zpracovávala před 2 lety, kdy vlastně vzala kresby vzniklý při telefonování a převáděla je na velkoformátový kresby propiskou. A vlastně tenhle proces lze popsat jako určitý etablování iracionality do běžné součásti našeho života. To je vlastně asi k těm kresbám. Potom to Pyžmo vzniká 3 roky. Je to rozdělené na klasické rubriky, co může mít kulturní čtvrtletník, hudba, literatura, výtvarné umění. A potom je tam speciální rubrika Babrdon, do které právě píše Sam. Ten Babrdon bývá často lidma těžce přijímaný, protože vlastně neví, co si o tom mají myslet. Ale v podstatě tam nejde o nic jiného, než že tam je podrývaná jako ta souvztažnost jazyka a skutečnosti. Je tam vlastně trošku ironizovaný to, že sami vlastně často lžeme v tom jazyku, jako v té běžné mezilidské komunikaci. A vlastně stejným způsobem vznikl i název téhle výstavy Šamanem snadno a rychle, kdy vlastně je tam dotazovaná jako reálnost té ezoterický nálady nebo ezoterického přesvědčení. A video vlastně, který je utvořený pro tuhle výstavu, tak to vzniklo tak, že Sam přepsal fonetický zápis nějakého šamanského rituálu, vzala z toho jednotlivý slova a na ty slova vyhledávala v Google obrázky a ty jsou potom daný tady do té sekvence, ke který ještě udělala tu zvukovou nahrávku. A teď přejdeme ke křestu Pyžma. Ke křestu. Je to tady. No. Jasně, je to tady. No a k motrem bude Dan, samozřejmě, kdo jiný. Němický. Dane, my tě poprosíme tady, takhle si nám pomůžeš tady v tom chřipkovém období. Výborně. Tady.
Tak a že pižmo. Paráda. No a potom vy si to pižmo, to pižmo tam je a můžete si tam dát ty razítka a stát se šamanem prostě s potvrzením. A v podstatě nejde o nic jiného, než že to je vtip a v tom Babrdonu, jak říkala Denisa, tak ještě neznamená, že když někomu říkáme dobrý den, že mu ho přejem a když někomu říkáme, to není úplně skvělý a nechceme mu říct, ty seš fakt kráva, že to taky tak myslíme, tak já jenom tady apeluju na to, jestli bychom to nemohli říkat tak, jak se to myslí. A kdo půjde dovnitř, tak tomu stříknu, jak se...